Tak dobrý den, dneska si budeme povídat o mnoho věcech a jako základem první tématiky dnešní hodiny bude takzvané plavání těles. No, plavání těles je velmi zajímavé, protože se souvisí vlastně se vším, co jsme doteď prováděli, takže ale kdy bude vlastně plavat? No, tak lehké věci na vodě plavou, jako je balon, dřevo, polystyren. Těžké věci klesají ke dnu, jako kámen, sekera, železný hřebík a tak dále. Ale co třeba ponorka? Ta se umí potopit, ale i plavat na hladině. A proč tomu tak je, zkusíme na to společně teďka přijít. Tak, na těleso ponořené v kapalině působí svisle vzhůru, to znamená nahoru vztlaková síla. Tíhová síla působí svisle dolů. Tyto dvě síly mezi sebou soupeří a mohou nastat celkem, jak je v jedno, tři situace, které si dále postupně probereme. Takže buď to je vztlaková síla menší než tíhová, těleso se potápí, klesá ke dnu. Pokud jsou srovnané, těleso se vznáší v kapalině, je v klidu, no a pokud je vztlaková větší než ta tíhová, těleso stoupá k hladině kapaliny. Takže zde máme i obrázek, jak to vlastně je. Těleso se potápí, klesá ke dnu. Ano, takže jak si všimněte, vztlaková je menší, proto vlastně modrá šipka je větší. Ano. Tohle to všechno vlastně nastane, když je průměrná hustota tělesa větší, než je hustota kapaliny. Ano, hustota tělesa je větší, než vlastně té kapaliny. Ano, takže pokud se bavíme o něčem, co plave ve vodě, tak to musí mít větší hustotu, než hustota vody. Tak, pokud máme tedy obě dvě síly v rovnováze, tak se vznáší. No a to vlastně nastane, pokud vlastně ta hustota je víceméně podobná hustoty té kapaliny. Takže tady tu rybičku třeba, co máme, by měla mít stejnou hustotu asi jako voda. Tak, ale když máme vztlakovou sílu větší než to, tak těleso samozřejmě plave na povrch. To nastane samozřejmě, když ta hustota kapaliny je samozřejmě menší, teda menší hustota tělese než hustota kapaliny. Ano? Pokud vlastně tady máme ještě, se dostane na hladinu, částečně se vynoří a objem ponořené části se zmenší a tím se zmenší i vztlaková síla. Tak, až se vyrovná s tíhovou silou a těleso plave. Proto vlastně potom vlastně plave na povrchu. Tak, tady máme první příklad, všimněte si, tady ta bitevní loď, jo, ta má vyrovnanou jak tu tlakovou, tak i tu tíhovou sílu a proto vlastně plave. Tak, no a to bylo splavání těles víceméně všechno, protože nemá cenu se tím víc zaobírat, myslím si, že to je jednoznačně dáno. Tak, když se podíváme do knížky, co vlastně tam máme o plavání těles, tak víceméně tam vidíte, že tam máme to stejné. Jo? Takže abyste o něco nepřišli, tady vlastně máme to stejné, toto jsme si vlastně teďka říkali. Jo, tady máte vlastně i vysvětleno tu ponorku, jo, že má ty balastní nádrže. Zde máte i shrnutí, které když tak si můžete k tomu dopsat, takže takhle vlastně máte vysvětleno to v učebnici. Jo, kdyby samozřejmě k tomu byl jakýkoliv dotaz, tak neváhejte mi napsat, nebo se teď zeptat samozřejmě. Tak, čemu bych se ještě rád vrátil, ale to prosím vás, toho si opravdu nemusíte dělat zápisek, jenom chci, abyste se na to podívali, to jsou takzvané kapilární jevy. Ano, máme dva typy, ano, máme prostě nádoby větší než síla. Ano, kapaliny můžete přečíst. Jo, v takovém případě říkáme, že kapalinu smáčí stěny nádoby, mají takhle vlastně, když se to ukáže, tak mají vlastně tady takový jakoby zobáček takhle nahoru. Ano, potom to vypadá vlastně takhle, to je vlastně, pokud tam dáme trubičku, tak se vlastně ta trubička vlastně takto prohne uvnitř, to je vlastně v té kapiláře. Ty se s nimi setkáváme nejčastěji. Ano, je to třeba u rostlin, jo, tady u toho třeba papírku, tady vlastně, jo, co nasává vodu a tak dále. To je vlastně kapilarita.
Ano, kapilární jevy. Ano, ukážeme si samozřejmě na videu. No a existuje ještě druhý typ. Ano, kapilární jev opačný, to je třeba ve rtuti, ta má nesmáčivé stěny. Všimněte si, že v té kapiláře ta kapalina vytvoří takový jakoby bobek, takhle nahoru. Jo, vidíte, že vlastně ona vytváří takhle jakoby zahnuté bobečky. To je třeba rtuť, ano. Takže to jenom, abyste věděli, co to je vlastně, že se s tím můžete někdy setkat, co to je vlastně kapilární jev. To jsem chtěl jenom zmínit, protože jsme si o tom nic zatím neříkali. No a ještě sem patří, prosím vás, spojené nádoby, které jsme si vlastně také ještě neříkali, že spojené nádoby vlastně využíváme hodně často vlastně v normálním životě. To jsou dvě nádoby spojené s vodou, víceméně jsou stále zaplavené. Všimněte si, využíváme vlastně v kanálech, v konvici na čaj, třeba v umyvadlu s dymadlem a přelévání třeba vody ze sudu, když vlastně sbíráme vodu. My si to ukážeme, prosím vás, samozřejmě na videu. Jo, tak tady vlastně hadicová rovnováha. Když dáte takhle tu ruku nahoru, tak tady vám to víceméně se vyleje a opačně. Jo, takže to jsou vlastně spojené nádoby, jak máme vlastně v učebnici. Tak, my se podíváme na tady na spojené nádoby. Já to teda pustím takto. Všimněte si, že tedy máme nějakou, dá se říct, tady upravenou kádinku vlastně s trubičkami a všimněte, že vlastně voda stoupá a drží si vlastně hladinu s tou kádinkou. Jo? Je to víceméně princip konvičky a to je vlastně spojená nádoba. Jo? Všimněte si, že teďka ten mladík veme a vlastně furt držíme vlastně tu hladinu, rovinu té hladiny držíme. Jo, takže to bylo vlastně toto video. Podíváme se ještě na další. Tak, podíváme se tedy na tu kapilaritu neboli zlínavost té vody. Tak, vydržte, já jenom vypnu zvuk. Tak, jo, všimněte si, že vlastně voda teče a vlastně vidíte, takhle vlastně přetýká, protože o něco níž, tak ta voda přetýká přes ten ubrousek do té skleničky dolů. Jo, tady si všimněte, máme jakoby kytičky, všimněte, že vlastně tu vodu nasají, že vyroste vlastně nahoru u té kapilarity. Jo, všimněte si, že opravdu ty kytičky nasály tu vodu a to je vlastně ten kapilární jev, že vlastně voda dokáže vlastně překonávat tu gravitaci. Tak, to je tedy pro dnešek všechno. Děkuju za pozornost. Chtěl bych poděkovat samozřejmě lidem, co ukládají videa na YouTube. Jedná se samozřejmě svým způsobem i o zneužití těch videí. Já se moc omlouvám, prostě jsem je potřeboval, ale nic se nedá dělat. Takže hezký den jinak.